Takže vítám vás u další epizody Let's Play tady s Čau, Ondanem, čau. což jsem Já já jsem a to právě Onvakem. vyhodil, ale kecám, protože je to vlastně jenom další epizoda. To nebylo vtipný, viď? No, moc ne. Ale tak třeba se našim divakům bude líbit i trapnost. Dobře, takže GLaDOS tady zase pomele nějaké sračky, které jsem ani nenahrával radši. A myslím, že se radši pustíme rovno na hru. Takže tohle je hodně, nice. Hodně lehký level, kde musíme akorát. Portál. Ano, ano. Ten dám tady ven a ty budeš muset ještě udělat, že dáš tam svůj. Jo, takže tohle byl hodně těžký level a pokračujeme dál. Možná no. To, možná to třeba ještě nebude konec. Takže prosím, pane tlustý, Onvako. Jenom ukázat, co znamená mocný laser. Zavádím, vyhledávám. Myslím, že nás to, do nás to někdo bude brzo střílet. Aha, tam jsou ty čepky. Dobře. Au. Takže představuju vám tady Onvaka, který se radši nechá zabít. Ano, ano, a už je po něm. Počkej, ještě žiješ? Já dám CTRL a takhle se jako úplně překrčím. Jako crouch. Víš, co no, dělám? No. Zbiju vlastním laserem. A vlastním laserem? Který je tady. Koukej, vidíš? A třeba... Podle mě musíme zmačknout toto. Dobrá. Ne, oni na tebe nebudou moc, vole. Ne? Aha, dobré. Ne, on tam sklo, ty vole. No. Tak. No a co teď? Teďka musíme jak ten laser někam dostat. Sleduj, jo? Aha jo, dobré. Tak pojď. Jdeme si pro tohle. Teď tě vykostím. Ne. Ty vole. Tak pusti na ně. Dobré, jo, na ně. A, jo, počkej, aha, takhle. A myslíš, že to bude přes to sklo? You monster. Já mám si nějaká. Počkej, ale teďka se ještě musíme dostat nahoru, víš? Tak to vůbec nebude problém. Musíme tamto. Takže myslím, že. Počkej, zkusím. Ne, na mě ne, nezabij mě. Kde máme nějakou stěnu, na který ten laser dáme a počkej, asi tam, že? Tam. Sorry. A vlastně jsem to chtěl udělat. Dobře, takže to nějak udělejte, pane, a já asi udělám tohle, vidíte? Space. Yes. Skok. Skok, jdeme, skok, pojď, skok. Skok. Jako ve většině hře nebývá mezerný skok, ale... Jo, tak... Pro jistotu, víš to. Počkej, ještě mluví. Ha, one of you is doing very well. A to jsem já! Nebudem si nic nahlávat každý výhru. Je nejlepší. Další loading, tak o čem si dneska budeme povídat? Tak akorát jsem zjistil, že mi opět failnulo moje Epic zavaží na minus, takže jsem tě neviděl, ale nevadí. Bude to takové hodně random. Dej to tam, prostě ať to je vidět. Jo, prostě. už tam zase. Oh. Hlavně si to hlídej. Kámen, nožky, papír, teď. Já jsem prohrál, jako to si děláš srandu? Jo, prohrál si. Okay, znova, pojď si třinout. Je, kam? To, tři. Ha, oba papír a já jsem prohrál. Nebo vyhrál? Nevadí. Ty tam tak macháš těma rukama, že není vidět, jestli je smutný. Asi tak. Dobroš. Oho, to je můj oblíbený level. Kde se jo, dá? Jo, tak já tam půjdu, že jo? Jo, zase? Jo, okay. Takže se tam nějak dostaň. Jsem tam. Tak, vejdi. Jsem tam. Vejdiš, jde. A tam. Dobrá, jsem spal. Dobré, druhý pokus. Jsem tam. Dobrý. Tak, počkej, a co udělal tohle? Čekej. Tak, to tě dostane dolů. To je na nic, že? Jo. Jo, takže, tak, a běž dál. Dolů, teďka, dolů. Teďka projdeš. Teďka, počkej, stoj. Aha, sorry. Teďka. No. Oh, no! Sorry, to jsem fakt nechtěl. No prdele, to jsi mě zabil. Tak, druhý já pokus. Já jsem se tak lekl, ty vole, jak mě to rozprdal. Druhý pokus, Cire. Udělal jsem vám portály, kterýma můžete projít. Ne, dobře, uděláte si svoje. Kterýma projít nemůžu. Mimochodem, prdele, co jsem tam měl. Dobré, takže dolů. Běž. Dolů, dobře. Tak, nech to dole. Aaaa, oh, sorry, to je strašně blízko sebe, já tam teďka půjdu, hej, to fakt nebylo schválně. Nech to tam. Fakt tam chceš jít? Jo. Tak už to máš portál.
Hej, fakt sorry, jo? Druhý pokus, projdi. Já ti budu říkat, dej to dolů. Tak, a teď to nech, projdi, teď to projdi, nech, projdi. Nech to, nech to. Furt to nech, nech to, nech to! Tam teďka jdi, tam skoč. Dobré. Jo, dobrý, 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 jsem dole. Tak, teďka projdi. Počkej. Teďka už jo. Je to na hovno. Teď to můžeš dát jak chceš, mě to snad nezabije. Jo jo, takhle, vejdi do toho. A tada. Tak zpátky. A jdu zase dolů. Já, sorry. Tak. Dolu. Nech to, nahoru. Nech to. Si musíš portálama pomoct. Nech to, asi ty to dolu. Ty to polož. A toho, tady dej portál. Já ti to zvednu a tam dej portál. Dobře. Yes. A teď tím projdi. Počkej. Ty krávolo. Nahoru. Jo. Yes, a dolů. Nech to, dolů. Nahoru, vole. Tak. A už, yes, je to tam. Takže tam máš žlutý, projdi. Ne, už jsem ti udělal portály. And let's fucking go. Takže samozřejmě mi zase failnulo moje epic zavaží, tak si se jsem staral teďka po druhé. Nevadí, teďka kam s tím? Kam to chce být? Jo, já si vím. Jak to, že víš, a mě to ani ne, vedle. Máš to křivo. Musíš to namířit, yes, je to tam. Jsem to tam zasunul přímo. Kolik máme minut? Máme celých 7 a myslím, že mi to nemusíš tady připomínat. Ne, dobře, sranda. Takže zase než si domele pěkně. Já si zkusím trošku upgradenout tady svoje zavaží, třeba nebude tolik failovat. Ty vlastně máš z těch postranných kuliček, ne? Jo, ještě v to nemám ani v kostce, takže to vůbec nezavažuje, ale... Tak si na příští epizodu si z toho udělám kostku, která trvá asi 10 minut udělání a pak už to bude fungovat flawless. Okay. Tak. Tak super. Tak, room 5. Ah, ne, to jsem já. Sakra. Takže díky Klados za důvěru. No a teďka jsme úplně v díře. Jo, díky. A to novou. Díky. Dobré. Teď serious face. Jo, a teďka musíš nejdřív tam, ne, nejdřív tu. Teďka tam musíš stát a já ti pak akorát, počkej, já ti to hodím nějaký portál. No. Please don't kill me. Nik. Tak, teďka jsem tu. No. Dobré, už můžeš tady. Au. Ne. Au. Děvko. Sorry. A počkej. Dobré. Ne, ještě víš. Dobré, a teďka do toho třetí ovce vpravo od tebe. Tak běž. Dobré. Nemůžu. To musíš zvednout. Rychle. Dobré. Tak, a teďka si můžeš nasrát. Počkej. Teďka to musím nějak úplně krutě vykutit. Jo, dobré, takže tady jde na portál a... A mě ho dej někam. A, no, a kam? Tam dodat? Vole, počkej, jde. Já si udělám print spiky a ty mi ho dáš tam. Tam. Jo. Takže, jo, clever guy. Zvon. Clever bot. Jo, pojďme, pane. Takže teďka už ani nelez do výtahu, protože to budeme katovat. No, takže končíme, druhá epizoda je u konce, loučíme se všichni. Necháme ještě dokecat GLaDOS, aby se necítila dotčeně. Ale palec nahoru potěší určitě každýho, stejně tak jako nás. A stejně tak jako zamávání mému tlustému příteli. Lajkujte, já vám to zamávám, ale lajkujte tohle video. Čus. Čau. Ty bičo!